Dobrá. Pojď! Dobrá! Hra původem ze Spojených států amerických, která je dnes ale populární po celém světě. Jejím cílem je, aby tým soupeře nespracoval míč a ten se dotkl země. Řeč je samozřejmě o volejbale, který se těší velké oblibě také v Moravském Žižkově. Ačkoliv volejbalové družstvo tvoří buď 6 nebo v případě plážového volejbalu 2 sportovci, turnaj v Moravském Žižkově odehrávali 5členné týmy. Beach volejbal by vlastně měl být spíš 2-2, to je takový originál a my máme takovou naši ligu, upravená pravidla, aby jsme to v tom horku vydrželi, takže hrajeme v 5 a podmínkou toho týmu je vždycky, že musí být 2 ženy. Je to tradiční záležitost už 9 let, je to volejbalový turnaj, který si pořádají naši místní volejbalisti, kteří nejsou nějak organizovaní. Dělají to pod záštitou obce Moravský Žižkov. My jim rádi vypomůžeme technickým zázemím a prostředím. Vždycky si povolají své kamarády z okolních obcí a dokonce tady máme i naši partnerskou obec ze Slovenska, je to obec Žižkov. Turnaj se letos zúčastnilo 5 týmů, tedy o jeden méně než obvykle. Obvykle se ho totiž účastní také Velké Pavlovice, které letos ale nemohly přijet. Máme tady naše dobré kamarády ze Žižkova, to je naše spřátelená obec. To je jeden tým, máme 2 domácí týmy, jeden tým máme z Podvorova, ti se nazvali placálisti, protože to není jenom Podvorov, ale jsou naskládaní z různých obcí okolo. A další tým máme z Brna a chlapci a děvčata se nazvali Beach Boys, takže ti zrovna teďka vlastně hrají. No, takže 5 týmů a proto jsme se rozhodli, že prodloužíme zápasy. Když nás bylo víc, tak jsme hrávali zkrácené do 15 bodů, 2 sety a tak budeme hrát normální délku do 21 bodů na 2 sety. A je tady velký zájem o volejbal? Jsou různé vlny, někdy je nás míň, že třeba hrajeme 3-3 a někdy je nás hodně, hrajeme 6-6. Je to různé, ale neměli jsme vyloženě období, že bychom uvažovali o tom, že skončíme, takže je to dobré. A už hodně roku teda chodíme pravidelně a je to super. U nás! Out! Jo! Dobrá, mám je. Nejen volejbalisté jsou v Moravském Žižkově aktivní. Také zde existuje fotbalový oddíl a ke sportu tu vedou i děti. Jako volejbalisté pořádáme tady tento beach turnaj a když se podaří a získáme další týmy, tak děláme i v zimě takový mini turnaj, jak ten děláme v tělocvičně. A jinak se scházíme normálně na tréninky přes zimu v hale, nebo když je špatné počasí a celé léto chodíme sem ven nejméně jednou týdně, někdy 2-3, jak se domluvíme. Všichni většinou pracující nebo studující, tak podle toho, jak je čas. Funguje nám tady tělovýchovná jednota, fotbalový oddíl, sice mužů, ale pracujeme i s dětmi. Jinak je to s tím sportem takový individuální spíš, řekl bych, koronavirus nás trošku hodil do takové té pozice pasivity. Přestože se turnaj v beach volejbalu uskutečnil v sobotu, která je pro mnohé obyvatele Moravského Žižkova spíše pracovní, své fanoušky si i tak našel. Ono je to spíš takové komorní, jako je to sobota, takže tady na dědině hodně lidí pracuje, ale většinou odpoledne přijdou i nějací diváci, další rodinní příslušníci, kamarádi a tak se dojdou podívat a jinak si tak fandíme navzájem. Raj! Pěkně, Klári, výborně, oba dva, perfektní. Jo! Ale. Na svoje! Mám! Hodná! Pěkně, výborně. Stačí! 12, 9.